U lidu na chodbě. Tak počkáme. A potom jdem se ta se převtělit do své role a jdeme hrát, že se mi ty dárky nelíbí. No to je docela dobré, ale jako. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně Jáchu, Mirinduchu a Myšku, a poděkovat jim za to, že mě sledují a že mají zapnuté moje notifikace. A pokud chceš, abych ji právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vyletou na zvoneček a napsat do komentářů hashtag je to tam. Ahoj, já jsem tak u dnešního videa, a jak jste si podle nás mohli všimnout, tak dnešní video teda bude takové speciální video a říkal jsem si, že tohoto video prostě musím natočit, protože to, co se stalo, tak jakoby to už nemá jakoby období, jo, v tomto období. Říkal jsem si, že to prostě musím natočit, aby se vám jakoby vysvětlit, co se stalo, jako je to strašné, jo, a nic si mě neudáte, že to točím, protože co to natočit, tak to prostě točím. Takže tak, tohoto video teda bude velice upřímné, nebudu si tady vůbec nic vymýšlet, bude to jakoby všechno podle pravdy. A vím, že hodně jakoby youtuberů a youtuberek, když ukazují dárky, co dostali na Vánoce, tak většinou říkají, že se něco vychloubat. Každopádně, já to nebudu říkat, protože jako já se chci vychloubat, co vám ukázat, co jsem dostal, a prostě chci si trošku postěžovat, protože fakt to už jakoby není normální, jo. Prostě jako já si přeju prostě iPhone a dostanu prostě jako kapisone, jako kde jsme jako před 21. stoletím a prostě jako myslím si, že rodiče vydělávají natolik, aby mi to mohli koupit. A než mi prostě koupí jakoby kaprisone jako za 20 korun a nekoupí mi prostě iPhone, který já si přeju. Dnešní video vám tam ukážu jakoby fakt ty dárky, které jsem dostal, s kterýma vůbec jsem spokojený a prostě vadí mi to, že jsem to dostal a prostě jakoby je to strašné. Takže předem se všem omlouvám, že budu pořád používat slovo jakoby prostě každopádně a takhle, protože můžu si říkat, co chci, jo, jsme ve 21. století, nikdo mi v ničem nebrání a můžu si říkat, co chci, takže tak. Jo, nebudu se opětcát, jdeme tam na první dárek, jakoby jdeme na to teda. Ještě chci si omluvit trošku za horší zvuk, který tady je, a to z toho důvodu, protože jakoby nemám mikrofon, jo, protože řekl jsem jako, že chci na Vánoce i mikrofon, každopádně Ježíšek mi ho nedodal, takže jakoby já nevím, prostě jestli si ze mě jako děláš srandu nebo co, že prostě si řeknu, já to prostě chci. A nedostanu to. Tak jako kde jsme jako? Jako kde jsme? Já si myslím, jako že jsme prostě ve 21. století, jak jsem říkal. A prostě když já si něco řeknu, že to chcu, tak to prostě musím dostat. Jako, to nepřipadá k úvahu, abych to nedostal. Asi tak. První dárek, který vám teda ukážu, tak budou takovéhle prostě, já nevím, co to je jako. Prostě nějakové takovéhle tubusy. Jakoby nějaké Stasket Hips Suntre Tomato, jo, prostě nějaké takové dva tubusy, které jsou prostě nějaké, já nevím, prostě nějaké chipsy umělé nebo co. Každopádně tohleto jsem teda dostal od svoje jakoby drahé sestry, kterou mám velice rád, jako fakt opravdu moc. A jakoby hlavně, že jsem mi říkal, že si přeju prostě Pringlesky. A ona mi prostě místo Pringlesek mi koupila nějaké prostě šunské prostě chipsy z Kauflandu, jo. Jako Kaufland si myslí, že jako prostě si vyrobí svoje chipsy a prostě bude nejde jako Pringlesky, no tak to ani náhodou toto. Jako tohle jako vyhodím, jako točím, tohle jako jde do popelnice, protože je to opravdu hnusné a určitě to nedoporučuju. Takže díky segra, že jsem mi koupila takové šmejdy. Takže tohle je za mě úplně jakoby největší hnus, co jsem za poslední dobu ta jedl, jakoby hned po našem cukroví, jako co které mamka dělala. A je to úplně to samé jak tohleto, jako vůbec to nedá jíst a jako mi nejradši bych to vyhodil jakoby do koša. Takže to byl teda první dárek a teďkom teda jdeme se podívat na nějaký druhý, který tady mám prostě za sebou. Jako druhý dárek jsem tam dostal takovouhle nějakou, jako nevím co to je, prostě něco na záchod asi. Ne, aha, to je nějaká svíčka. To je nějaká volná svíčka, každopádně jakoby, já jsem dřív měl svíčky rád, že potom prostě jakoby jsem podpalil skoro celý dům, tak jsem jako s tím skoncoval a od té doby jsem žádnou svíčku nedostal, takže jsem jakoby docela trochu zmaten, že jsem od mamky dostal prostě svíčku, jakože mi ještě věřilo. Jakože nějaké od nějaké Glade dekor svíčka, něžný dotyk vanilky. Jako to se mi jako bude dotýkat, jo, ještě. Ty vole, no tak jako to podpálím asi znovu ten barák, jako když se mi to bude dotýkat. No nevím, nevím, každopádně to bude ten druhý dárek, určitě to teda vyzkouším, ale jako uvidíme. Vyzkoušáme, uvidíme, jo. Další dárek, který tady tam mám, tak prostě nějaké prostě jako, nevím co to je, nevím co to používá, to jsou prostě nějaké sprchové gely, jakoby nevím co se vám jako o tom myslet, jo, původně, protože když tam tady tyhle ty dárky, tak to vypadá tak jako, že prostě smrdím a ten daný člověk mi chce jakoby naznačit, že prostě smrdím a byl by se konečně umyt. Každopádně nevím jakoby, proč by měl naznačovat jako, že smrdím, když já jsem ju jako prostě jednou za týden a myslím, že, jako, že to v bohatě stačí, jo. A třetí jsem dostal něco značkového konečně, jakoby, já jsem velice rád, že jsem dostal něco značkového, protože, jo, vy to nevidíte. Já jsem tady jako, že jsem dostal něco značkového, protože jako takovéhle šunty prostě nějaké
neznámá značka třeba nějaké z DMK, jako jo, prostě levné šunty, to není nic pro mě. Mám tady radši jakoby prostě tady Adidasy, jo, prostě to je pro mě, to je prostě značka, ta je fakt jakoby značková. Takže to byl třeba třetí dárek, co jsem dostal, tak to už nevím od koho, ale prostě dostal jsem to, takže tak. Další dárek jsem prostě dostal jakoby tady takový stromeček, kde je pak napsané prostě jakoby skvělý kluk, jo, každopádně nevím, proč mi to všichni dávají, dostal jsem to jakoby dokonce dvakrát tyto Vánoce a nevím jako proč mi to jako všichni dává jakoby stromek, kde je napsané skvělý kluk, protože jako já to přece vím, že jsem skvělý kluk, takže mi to nemusí nikdo jakoby říkat. Další věc, kterou tady mám, tak je takové nějaké prostě nějaké tričko, prostě black and white, nebo nevím, co to znamená. A je to prostě nějaké tričko, které by mělo být jakoby ručně dělané. Nevím, jako proč jsem ho dostal, že jsem se vůbec nepřál, jako. A prostě mám každou nervy z toho trička, protože nevím, jestli má prát jakoby v bílé pračce, anebo prostě s tmavým. Jestli světla nebo tmavé, takže mi to určitě napíšel do komentářů, jak tohle to tričko prostě prát, jestli do tmavé pračky nebo do světlé pračky. To je otázka, jako jo. Další, co jsem tam dostal, tak je prostě tady opět značkový deodorant a zatím jsem opět zase rád, protože jako značkové věci, to je prostě moje a jako prostě značkové věci jsou prostě cool, to si budeme. Je to prostě takový nějaký... Jakože dá se to, jako voní docela dobře, je to nějaký Tam Fever přes Special Edition, jo. Prostě já si myslím, že super. Já co jsem dostal teda od Adidasu ještě, tak je prostě takováhle voňávka a vlastně pasuje to tady k tomuhle teda tomu sprchovému gelu a jakoby nevím jak to voní, jako je to pure gamé nějaké, uvidíme jako to voní. No ty vole, tak to je smrach sile, to je největší smrát, jako to jde jako do koša spolu tady s těma chipsama, protože jako pane bože, jak to někdo může. To ani nahlou tohleto jako to ne. A dál, co jsem dostal, tak je tady prostě Playboy. Prostě, já jsem myslel, že to je voňavka, je to nějaká kolínská, jako nevím, co to je, nějaká kola nebo co. Prostě prej má takto, jo, a prostě takto se prostě povoňáš, jo. Takže jako já jsem myslel, že super voňavka, je docela jako na nic, jako když to nemá to stříkatko. Ale já jsem myslel, že prostě takováhle kolínská, nebo co to je, jako nevím, prostě od Playboy King of the Game, jako je super, jo. Další velmi vzácný dárek, který jsem dostal od mojí drahé sestry, je tady prostě Capri Sun, a jak všichni víte, tak já Capri Sun jako by to celé nesnáší, jako nevím, proč jste mi jako dali všichni Capri Sun, to znamená, jako, že jsem si prostě udělal jakoby adventní kalendář s Capri Sun, že mi automaticky musíte dělat prostě Capri Sun, jo? Nevím, jako to s tím budu dělat, s tím Capri Sunem, pane, jakože já jsem to tak přepitej a prostě jako nevím, jako já děkuju moc jako mojí sestře. Já jsem dostal ten nejhorší dárek, to jsem někdy dala Karolino. Jako ne, to si jako sobě myslíš, že my tady prostě Capri Sun nebudeme kamarádi, tak to ani náhodou, jako já jsem počítal s tím, že dostanu, já nevím, prostě nějaké šperky, náhrdelníky, prostě třeba Apple Watch, nějaké hodinky, jo, a jako ty mi dáš Capri Sun, tak co na to zapomeň, jako ani náhodou. Jestli si myslíš, že tohleto Capri Sun jako budu někdy pít, tak ani jako náhodou, tohleto jakoby letí spolu s voňavkou a s tvýma čipsama hned do koša a nikdy si tohleto Capri Sun nedám. Ano, tak jako dá se to, není tak špatné. Blížíme se teda pomalu ke konci a další dárek, který tady mám, jsou nějaké prostě takovéhle hvězdice. Jsou to prostě nějaké, jako posuňte sami, jako jo. Nevím, jestli to tak vidíte, ale jsou to prostě nějaké hvězdice s kolíčkama. Jako, na co mi to bude, jako pane bože, jako vy chcete, abych se měl aspoň dvakrát týdně a že chcete, abych se jako věšil prádlo, tak to ani náhodou, jako o to tady je mamka, aby mi prostě prala, vařila a prostě věšila prádlo, jako. Myslel jsem teda, že tyhle ty Capri Sun jako by byl poslední dárek od mojí ségry, ale pletl jsem se, bohužel to nebyl poslední dárek a dostal jsem od ní prostě nějaké tady, jakoby nějaké TV Twix, jako od nějakých youtuberů, nějaké tyčinky. Já jsem naviděl, jako, že mám nějaké tyčinky, prostě TV Twix, jako, které úplně nesnáším. Jako, jestli v tom bude jet Karolina, tak prostě já ti to jako dám, až dostíš sama. Protože já se nechám prostě tady otravit, prostě já jsem nic neudělal, jakoby. A prostě jako ty mi dáš jako nějaké otravené tyčinky od nějakých youtuberů, tak to ani náhodou, Karolino. Máme tady prostě jakože krabicu, jo. Jakože já jsem to prostě otvíral a prostě dal jsem krabicu, tak já jakože, dostal jsem jako krabicu, jo. Tak jakože díky za krabicu. Potom jsem to otevřel a tam prostě jakože prostě jako jsem se těšil, že tam prostě bylo nějaké Apple Watch, iPhone nebo něco takového a tam prostě jako Capri Sun. Jako pane bože lidi, jako vy jste totálně jako na hlavu už, nějako, já prostě si přeju iPhone nějaké XR, XS, něco 7, 0, 8, 5, 10 a jako vy mi dáte Capri Sun za 10 korun.
Máme tu tam poslední dva dárky a ty dárky jakoby opravím, jako co si vám o tom myslet, jo? Je prostě nějaké takové prostě jako tričko, jako s nápisem Atack. Jako co to je Atack, pane bože? Jako znáte někoho, nějakého Atacka, nebo co to, já nevím, co to má. A je to prostě nějaké prostě taky čmaranec, jako nějaký prostě holub. Asi to je Ota, podle mě, Ota z Brna to bude. A je to prostě nějaký holub a napis Atack, jo. Takže já nevím, jako to si mám o tom myslet, prostě jako nějaké tričko, každopádně ho budu nosit, protože nemám co nosit. A tady tohle to se docela tomu holubovi taky podobá. Takže nevím, jestli to je jako vypadá to jako netopír, ale já bych řekl, to je spíš jako holub, jo, budeme mu říkat Ota. Prostě bylo to fakt strašné, takže já se vám otá loučím a čest příští ten u dalšího videa. Počkat, ještě nevypněte tohleto video, protože předem, nebo až teď, to se vám to ještě omluvit, zátra ten můj výkon, který jsem právě podal, a prostě jako byla to fakt fuška, jo. Každopádně doufám, že se tohleto video jakoby nebrali jakoby nijak vážně, protože je to fakt jakoby sranda. Já jsem to udělal jakoby tak prostě ze srandy, aby tohoto video nebylo takové nudné. Za všechny tyhle ty dárky jsem jakoby fakt hrozně rád. Nejvíc jsem jakoby rád za tohleto kaprisone, pane bože. Já mám kaprisone. A pak moc děkuju všem, co mi dali ty dárky, jsou takové maličkosti. A tyhle ty maličkosti jakoby fakt jakoby zahřali na mém srdíčku a jsem velice rád, že tyhle ty dárky jsem vám dostal. Jak se tam mohli vědět, tak ta v tomto videu jsem ukazoval ten úžasný merch od pana Radka, ano, až tady tento úžasný polštář. Takže pokud byste chtěli taky tento úžasný merch, tak si to určitě kupte, protože je to úžasné, odkaz máte dole v popisku. A ještě než tohleto video teda ukončím, protože bude asi tak 1 008 000 dlouhé, tak vám se teda ukázat, že celé tohleto video, tak jste mohli koukat, tak prostě mám speciální tričko a tohleto tričko prostě, když si prostě řekli, Tome, ty máš merch a já, ano, mám merch. Mám teda jakoby jeden kus a je ten jeden pro mě, jo. Takže pokud se vám tohle ten můj, jakože takový merch, když to tak řeknu, líbí, tak mi to určitě napište do komentářů. A kdybyste někdy v budoucnu chtěli taky nějaké tričko s mým logem, prostě tady merch, tak mi to určitě napište do komentářů a někdy možná v budoucnu bych prostě něco vytvořil. Každopádně už teďkom jakoby nemám ještě trička, ale mám prostě sešity, potom tam mám nějaké podpisové karty a tušky na Instagramu Tomatrik Merch, takže pokud byste chtěli můj nějaký amatérský merch, tak určitě si můžete něco objednat a já budu jakoby velice rád. Pokud chcete můj merch, ale prostě trička, tak určitě objednávejte, jo. Prostě za 350 Kč si to můžete objednat, já vám to nechám vytvořit a můžu vám to tam poslat. Takže jakoby já si myslím, že je super, kdybych chtěl jakoby fakt někdo jako třeba můj merch, no to fakt by to potřeba jako fakt chtěl, tak mi klidně napište, já vám to prostě objednám, jo. Pokud se vám tohleto video teda líbilo, tak budu určitě rád, že zanecháte palec nahoru a nějaký svůj komentář. A tohleto video teda už poslední v tomto letošním roce, protože jakoby za 2 dny už je tady nový rok, nebo za 3 dny, teď nevím. A jako snažím to rychle otevřít tento rok, jakoby hodně věcí se stalo, jakoby fakt hodně věcí se stalo tento rok, takže se určitě příští týden můžete těšit na nové video, kde pak jakoby budou faily, nebo prostě taky ty nepovedené záběry za celý rok 2018 a řekneme si tam vlastně, co se stalo za ten rok 2018 a prostě tak, takže se určitě můžete těšit na nové video příští týden. To by teda bylo všechno, určitě mi napište, který dárek, co jsem takový dostal, s vámi byl nejvíc, který by si taky chtěli dostat. A to by teda bylo všechno k tomuhle videu. Pokud se vám teda líbilo, tak víte, co máte dělat. A já se vás budu těšit příští týden u dalšího videa. Ahoj!